Měl jasnou vizi a velké ambice. Papa, chtěl bych založit firmu na traktory. Potřebuješ peníze? Na jaké jméno ten účet chcete? Ferruccio. Ferruccio Lamborghini. Jen díky své neoblomnosti. Co vidíte? Čáry na obrousku. Co vidíte vy? Sen. Nakonec. Proč tady jsme? Kvůli autu. Auto, které dá lidem zapomenout na Ferrari. Dosáhl svého. Na co myslíš? Myslím na auto. Postavím ho. Turbulentní život zakladatele luxusní italské automobilky. Ferrari si koupíte, když chcete být někdo. Lamborghini si koupíte, když jste někdo. Legenda jménem Lamborghini ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.